Зостаньте там, ніц не делайте. Пан не делайте ніц. Не делайте ніц, оправду вам то за то не стоїть. Není nic, co by se nešlo vyřešit jinak. V pohodě, zůstaňte, kde jste. Můžu se vás za něco zeptat? Co jste dělal? Co si pod tím můžu představit? Jako určitě vy o tom víte něco. Dobrý den, držte se trošku. Jo? Zůstaňte v klidu, nic nedělejte. My se vám snažíme všichni pomoct. Jo, pojďte dolů za námi. Dala za 20, takže osoba v pěči tady složek je v pořádku.